Ahoj, takže vás vítám u našeho dalšího dílu, který jsme si naplánovali dneska. Nejlepší zimě, že půjdeme na výlet. No, podívejte. Takže, jestli já volám tento vlezu na vrchol, tak normálně jsem hotovej Jan Zelenka. Takže jdeme na to. Já už nemůžu. To je katastrofa. Jak si tohle představujete, tady dělat takovýhle velký kopce. Takže ruce i nohy mě sebou, podívejte se. A čekám, že přijde nějaký princ nějakým ohařem a osvobodí mě a vyveze mě do nějakého království. A hlavně mě vyveze až na vrcholek tohoto kopce. Takže čekám, pořád čekám, asi to nepůjde, takže to budeme muset vylít sami, že jo? Tak jdeme dál, jo? Oh. Oh, bože. Pomoc! Já se snad zblázním. To je katastrofa, já to nikdy nevylezu. Takže, to už vystačilo. Už nemám sílu. Strašně moc jsem se spotila. A už fakt nemám ani kapánek sil, takže to prostě nevylezu. Takže v pár dalším díle.